se mi spát a bolí mě noha. Co děláš? To byl takzvaný zoom in na baty. Dneska máme první vstup videoblogu z autobusu, protože silně nestíháme. Ano, ale my to zvládneme. Jak to, že jste tak unavený? Že jsme v noci chlastali, viď jo, spolu. To nepamatuješ, že dobře, já tak nevím. Pozdě EA, což snad nebude taková katastrofa. Já ten slot jakoby prodloužej na docela dlouho, ale spíš bych viděl problém u té další hry, která tam navazuje. Teď zkusíme udělat rozhovory co nejrychleji a vypadneme. Právě se nacházím v jedné z hal na E3 a kluci šli natáčet v Ubisoftu a já jsem si našla pár minut k tomu, abych si koupila jídlo i pro ně teda a najedla se. Teď čekám, kdy přijdou, protože máme slot na Mordheim, znalci světa Warhammer. Určitě poznali, o co jde. Takže už se moc těším. Nějak jsme dneska stihli akorát Dragon Age Inquisition a k tomu se nám nepovedlo ani dostat rozhovor od nikoho, kromě grafika, takže budeme zhánět dál, ale co mě tady zaujalo. Je tu v EA Bootu je soutěž s Titanfallem v nějakém novém módu a můžete vyhrát Xbox One ve speciálním skinu Titanfall a k tomu další hromadu Titanfall scén a přemýšlím, že to budu zkusit, jestli tu blbou řadu budu vystát a vyzkouším to všechno. Takže, protože vím, že v Titanfallu jsem dobrá, takže ne, že bych se jako chtěla chlubit. Dneska jsme neměli skoro vůbec žádnou šanci pořádně natáčet vlog, protože jsme natáčeli věci pro Indiana a stály fronty a stály řady a řešili spoustu slotů a věcí. Teda většinou to řešil co? Dobře, většinou to řešila Baty, my jsme stáli opodál. Baty z taktického důvodu to řeší Baty, protože podívejte se na ní. Dneska jí to převelice sluší. Jo, protože jsou tam většinou ženské. Na ty ženský to myslím funguje taky, co myslíš, Gelu? Jo, určitě, Baty vypadá... Všechny by si mě dali. Všichni tam prostě byly lesbichá. Mě nedolám, ani muž, ani žen. Pokud se na tenhle ten videoblog dívá někdo chytřejší, nežli jsem já, měl bych jeden malý dotaz, kdy mi odpověste třeba do komentářů. Já bych strašně rád věděl, pro boha proč, a vy to tady vlastně neuvidíte, sakra, budu muset přijít ještě o něco blíž, ale jede autíčko. Pozdravte auto. Ahoj, auto. Tak. Já bych strašně rád věděl, proč tenhle ten kostel má pod svým názvem, jestli to vidíte, teda pod křížem, snad to alespoň trochu vidět je. Je tam Ankh, egyptský symbol plodnosti. Co to pro boha dělá na kostele? Nevadí. V České republice bych za půlku tohohle z toho zaplatil přibližně takových 30 nebo 40 korun. Tady to mám za 20. Já miluju Ameriku a už se nechci nikdy vrátit. Z obchodu. A já jsem nazbírala nakoupila nějaké věci na footest, který budu vlastně dělat na svůj kanál. Se budu dělat i s Geluem. I s Fiolou. Ale tady svítí kříž. Ale tady jsou na každém rohu kostely. Ale ne jako kostel, jako u nás. Prostě budově na nich je kříž. A různé jako korejské kostely a takhle. A prostě strašně moc jich tady je. V ulicích je vždycky strašně moc. Máme v ulici asi jenom asi 3 bloky. A za nás je 6 kostelů. Jako je to šílené. Protože každý je úplně někoho jiného. A já nemůžu vlogovat, protože nechci nákup. Přesně tak, ještě že máme ty otroky. Já ti pomůžu. No díky. Můžeš vlogovat také. Já si bloguju sama a vás kašlu. Mohl bys mi udělat triple podcast a dál ty videa všechny tři vedle se. Jo, no. Největší výběr, co teda v obchodě bylo. bylo mražené jídlo. Mně přijde jako, že
Omíci prostě si furt kupují mražené jídlo a jídlo, to aspoň co já vím. Takže začneme se synchronizačním počítáním. 3, 2, 1, teď! OK, takže jdeme zpátky a pán tady vlastně... Pán tady stříká vodu. A já tady nesou chvíli džus. Nesou se džus. To je džus, to stříká ani ne. Já jsem nakoupil z baty nějaký suroviny, nějaké věci. A hlavně, první makarony, kaže. On se za to Prosím, šílený. Vy jste chcete jen novou tempest. Měli bychom ho sníst, tak bude zítra. Měli bychom ho sníst. Okay. Stejně jako Gelu to říkal ve svém blogu. Musím souhlasit s Gelou, jak citoval můj blog. To je pravda.